Tak dobrý večer a samozřejmě, že mě se toho utkání bude hodnotit velmi dobře v návaznosti na náš poslední zápas, který se nám moc nepovedl proti Slavii. Jsme chtěli předvést lepší výkon, to se nám povedlo. Myslím si, že jsme tady předvedli výborný výkon, podpořený skvělým golmanem proti velmi dobrému týmu. Takže určitě jsme samozřejmě rádi za 3 body. Tak my jsme samozřejmě zklamaní. Mysleli jsme si, že dneska chtěli jsme určitě poprvé v sezóně připravit motor nějaké body, to se nám nepodařilo, takže zklamání a myslím si, že první třetina byla slušná z naší strany. Bohužel jsme dostali v oslabení góla 4 vteřiny nebo 5 vteřin do konce a poté, co jsme dostali druhý gól ve druhé třetině, tak motor hrál pak velmi dobře, velmi zkušeně a my jsme byli chvilku takový skoprnili, nedařilo se nám, odskakovali nám puky, vůbec jsme si nepomohli v přesilovkách a motor zaslouženě dneska vyhrál.